Dobrý den, já jsem Ivan Bartoš. A já jsem Vít Rakušan. A společně vedeme koalici Pirátů a Starostů, se kterou se ucházíme o důvěru občanů v nadcházejících podzimních volbách do Poslanecké sněmovny. Ucházíme se přitom o důvěru všech občanů, bez rozdílu. Naše společenská vize totiž pamatuje na všechny. Jednou z našich nejsilnějších motivací je vytvořit v zemi takové podmínky, aby se nikdo nemusel cítit opomíjený. Proto jsme se také rozhodli natočit tento vzkaz ve znakovém jazyce. O budoucnosti této země se chceme bavit i s těmi, kteří mají komunikaci stíženou. S řadou neslyšících či nedoslýchavých spoluobčanů už jsme měli možnost diskutovat a bavíme se i s lidmi s jinými handicapy. Díky tomu jim můžeme nabídnout program, který na ně pamatuje. Proto bychom vám chtěli představit náš volební program, který se těmto věcem obšírně a dohloubky věnuje. Najdete ho na webu, na který odkazujeme v popisku tohoto videa. Chceme moderní a férový stát, který podpoří potenciál každého člověka a zajistí lidem důstojný život. Víme, jak na to. Bez podpory občanů to ale nezvládneme. Bude nám ctí, pokud ji získáme i od vás. Vraťme zemi budoucnost. Děkujeme.